My jsme členy Evropské unie 10 let, připomněli jsme si toto kulaté výročí právě v letošním roce. Už se tady můžeme řadit mezi relativně zkušené členy Evropské unie a já si myslím, že to je přesně ta vhodná chvíle, abychom si znovu udělali národní diskuzi o tom, jak pojímat a chápat naše členství v Evropské unii. My jsme tu příležitost v posledních 10 letech využili, nepochybně jsme ji ale nevyužili na 100%. Řadu možností jsme promarnili, nebo jsme o nich prostě nevěděli, nebo jsme neměli schopnosti, abychom byli schopni absolutně zužitkovat tu šanci, tu příležitost, kterou vlastně máme, že jsme součástí tohoto unikátního integračního projektu, který se povedlo dát dohromady na evropském kontinentu. Ta diskuze by měla být maximálně široká, měla by být na téma jak možností našeho členství v Evropské unii, tak ale i budoucnosti Evropské unie, protože my jsme v Evropské unii, ale my jsme také Evropská unie, to není nějaký svět, který by existoval odděleně od České republiky, čili v té diskuzi o tom potenciálu našeho členství v Evropské unii také musíme mluvit o budoucnosti Evropy, o tom, jak dál v evropské integraci, o tom, jakou roli by měla hrát Evropa ve světě, jak by se Evropská unie měla rozšiřovat, co by měla udělat pro svoji konkurenceschopnost, co by měla udělat pro zaměstnanost, jak by dál měla vypadat solidarita v rámci Evropské unie. Já jsem dnes ve svém vystoupení podtrhl to, že Česká republika pokládá za důležité, aby v Evropě fungovala pravidla, aby fungovala pro všechny, aby Evropská komise byla skutečně nezávislá, silná, hájila pravidla v rámci Evropské unie. Zdůraznil jsem to, že evropské fondy, evropskou solidaritu je potřeba vnímat skutečně jako příležitost k modernizaci naší země, k tomu, abychom se posunuli dopředu. Je to šance na podporu hospodářského růstu, je to šance na vytváření nových pracovních míst a takovým způsobem bychom také tu debatu o využití evropských prostředků, které máme k dispozici v České republice, vést měli. Chci také zdůraznit, že vláda České republiky přistupuje ke členství Evropské unii pozitivně. Chceme být aktivními členy Evropské unie a stejně tak aktivně chce vést vláda diskuzi teď uvnitř, to znamená v České republice, s českými politiky, s zástupci občanských sdružení, s iniciativami, s odbory, se zaměstnavateli o tom, jak do budoucna české členství v Evropské unii chápat a jakým způsobem s nimi nakládat.